ze zimy, city v pilulkách, tohle budem jedno ráno mít. Mám 100 důvodů, nic se nedělit, mám tě plnou hlavu, plný byt. Všechno brát jak je, ty mě donutíš a bez mrknutí půjdu mezi lidmi z práce voz. V létě v zimníku, v lednu v košili, cesty na víkendy, autocross. Píčo. Co děláš? No já počkej, jo? Stačíš jo? Stačím. Boterka. Teď když není lankou od toho. No, trošku to přikrm. Ne, nekruměj! Ale zase mazání aspoň. Ještě jednou. Okay. Mazání zas ne. Nedůležitý vědět. Děvče, dobrý den, milá dobrou noc, sednu na Vltavě na pární. A jsem kapitán. Počkej, Jako Já? Plucí mojí. Nepřidávej. rozbil, vole, on to rozbil. A proč přidává? Ale tím nepřidávám. Nepíčuj, vole. Předí se s obou. Jo. Ej, tam ani chyba. Nacaj. Obokvělý jsem, když tu váhu. Je to.